Ještě jednou pro kameru, vítám vás. Pan Krompa nás natáčí, pěkně to tady zdokumentuje jako každý rok. Je to bál turistický a teďka teda karneval dětský, který pro vás pořádá KČT Benešov Semil a především jeho mladší sekce s jménem CK Bambuča. Je to skupina, která tady pořádá několik akcí Benešově a samozřejmě se spolu podílí a pomáhá ostatním spolkům, tak jak je tady na obci zvykem, a to je fajn. Jinak tohle to je taková hlavní stěžejní akce naše a máme nadále spíš turistické záležitosti, turistické pochody, určitě je dost znáte. Pardici, zahradníka a naši labuť. A je to proto, že nám pomůžou s první hrou, s první drobnou soutěží, kterou si získáte tady čokoládky a další dobroty. Tak a první hra je, možná si ji pamatujete, je to taková zaběhnutá klasická hra, namotávání provázku, namotávání lízátky tady na hladě. Teď to jede. Zatím jsou pozice vyrovnané. Počáteční technické potíže. Indiánka se dostává do trháků možná. Ale zdatně se kouří další, ať už možná byly ruce. O vítězi nerozhodnuto, pokud nezaváhá na poslední chvíli. Už asi ne, hezky, tak poslední metry, poslední centimetry. Úplně potřeba dotočit až ke klacíku. Tři holky, jeden kluk. To jsem zvědavý. Zatím teda pekelně vyrovnané. Kurva,
20, 21 a pouštíme konec. Kdo má nejvyšší věž? Jsou šikovný děti. Téměř dojde, taky to vypadá. Krmíme, krmíme. Až přijdete domů, můžete už nedostat výsledku, ale Karíbek je prázdnej. O to šlo?
nějaký, že jo? Nebo už jste byli všichni? Thank you.